Letošní XTERRA bude v hodně ohledech jiná. Bude to mistrovství Evropy, bude tady 500 lidí a taky jsme změnili spoustu míst na trati, abyste si maximálně v srpnu závod užili. My vám chceme teď ukázat ty nejzajímavější z nich a taky krásnou šumavskou přírodu všude okolo nás. Jediný, co zůstává pořád stejný, je křištěnovický rybník a plavání v něm. Budou se plavat dva okruhy se skokem z mola v půlce a teď se jdem podívat, kudy se poběží do nového depa. Tady v tom místě vyrostou schody, po kterých se dostanete do depa, až přiběhnete od pláže. A tady na té nádherné šumavské louce vyroste depo pro 500 kol. Samozřejmě při tom trošku posekáme. A teď vám ukážem několik míst, které jsme přidali do tratě kola. Druhou částí na trase kola je sjezd okolo hradu Hus, který přijde na řadu asi na 5. kilometru. Tady si určitě dejte pozor, protože je to tady hodně technický. Další nové místo je Řepešínský mlýn. To je stará německá cesta, která vede okolo řeky Blanice. Krásné místo na trati kola. Tak tenhle kopec se jmenuje Volovice. Je to jeden z posledních kopců na trati a jeden z možná taky nejtěžších. A sejdeme se nahoře. Tak jsme nahoře, Volovice. Krásný kopec na konec cyklistické části.